Od vzdálenosti 33 000 světelných let se tají dech. Pokud byste se rozhodli putovat s touto vzdáleností rychlostí 5 km za hodinu, cesta by vám zabrala více času, než kolik uplynulo od vzniku života na Zemi. Ještě více znepokojivé je, že nejnovější astronomické studie naznačují, že na tomto ohromném prostoru od naší planety by mohla panovat prázdnota. Žádné civilizace, žádný inteligentní bytost, která by vzhlížela k nebi a kladla si otázky. Místo toho je zde jen bezbřehá a neprostupná prázdnota, která vzbuzuje hrůzu. Ale je to skutečně tak? V naší galaxii, Mléčné dráze, se nachází od 200 do 400 miliard hvězd, kolem nichž obíhá většina planet. Statistika naznačuje, že život by měl být rozšířen všude kolem nás. Proč tedy stále nedostáváme žádné signály? Proč naše kosmické teleskopy nezaznamenávají důkazy o technologické činnosti? I přes 70 let neúnavného pátrání jsme uvízli v úplném tichu. Dnes odhalíte 3 fascinující skutečnosti, které navždy změní vaše vnímání našeho místa ve vesmíru. Nejprve je tu otázka, proč současná věda stále častěji směřuje k teorii, že vzdálenost 33 000 světelných let by mohla tvořit mrtvou zónu. Dále, jaké katastrofální procesy by mohly vymazat veškeré stopy inteligentního života v naší galaxii dávno předtím, než se na scéně objevili lidé. A konečně, co to znamená pro naši budoucnost? Jaké jsou šance na setkání s jinými myslícími bytostmi? Jak bychom měli chápat podstatu našeho bytí v této chladné a lhostejné realitě? Závěr této cesty vám umožní nahlédnout do něčeho, co většina lidí raději ignoruje. Něco, co zásadně změní váš pohled na noční oblohu. Možná, že tato pravda naruší váš klid, ale na oplátku vám poskytne vzácnou schopnost vidět realitu takovou, jaká skutečně je. Pokud vás fascinují kosmické záhady a jste připraveni se ponořit do hlubin neznáma, pojďme začít naši cestu. Ponořme se do příběhů, které nás provázejí odjakživa. Oficiální narativ tvrdí, že vesmír je nesmírně rozsáhlý, zahrnující miliardy galaxií, z nichž každá obsahuje stovky miliard hvězd. Kolem těchto hvězd obíhají planety a fyzikální zákony platí všude. Chemické prvky nezbytné pro život, uhlík, vodík, kyslík, dusík, jsou hojně dostupné. To vede k závěru, že život musel vzniknout opakovaně v nespočetných koutech vesmíru. Jenom jsme ho zatím nedokázali nalézt. Stačí více času, silnější teleskopy a možná několik desetiletí a určitě najdeme stopy mimozemského rozumu. Tato teorie je široce rozšířená v populárně vědeckých pořadech a dokumentech. Nese sebou optimismus a naději, že nejsme sami. Jen jsme zatím nepotkali naše sousedy. Ale tady se objevuje problém. Tato idylická vize se zcela rozpadá, když se postaví do kontrastu s realitou, která je podložena daty. V roce 1961 astronomické výzkumy. Frank Drake, americký astronom, se proslavil svým ikonickým rovnicovým vzorcem, jehož cílem je odhadnout, kolik technologicky vyspělých civilizací by mohlo existovat v naší galaxii. I při nejkonzervativnějších předpokladech, založených na tomto vzorci, se lze dostat k závěru, že v Mléčné dráze by mělo existovat tisíce, ne-li miliony inteligentních forem života. Některé z těchto civilizací by mohly existovat již miliardy let, což by jim dalo dostatek času na kolonizaci celé galaxie. Jejich vesmírné lodě by mohly být již v našem slunečním systému, zatímco jejich rádiové signály by měly prostupovat nekonečným prostorem. Přesto však nezaznamenáváme nic, naprosto nic. Tento rozpor mezi našimi očekáváními a realitou je znám jako Fermiho paradox, pojmenovaný po italském fyzikovi Enricu Fermin, který se v 50. letech 20. století během oběda se svými kolegy odvážil položit zásadní otázku. Kde jsou všichni? Od té doby uplynulo již 74 let a odpovědi stále chybí. Program Search for Extraterrestrial Intelligence, SETI, byl zahájen v 90. letech minulého století. Během těchto let bylo prozkoumáno miliony hvězdních systémů a radioteleskopy pečlivě naslouchaly vesmíru na všech dostupných frekvencích. Optické teleskopy pátraly po laserových signálech, zatímco kosmické sondy analyzovaly atmosféry exoplanet ve snaze najít biochemické stopy života. Jaký je výsledek? Ohlušující, nepřetržitý ticho. Ale možná je naše metoda pátrání prostě nedostatečná? Je možné, že naše zařízení nejsou dostatečně citlivá? A zde začíná ta nejzajímavější část.
Moderní radioteleskopy jsou schopny zachytit signál o síle pouhých několika megawatů z vzdálenosti stovek světelných let. Kdyby v našem galaktickém sousedství existovala civilizace, která by využívala rádiovou komunikaci alespoň na úrovni technologie 20. století, jistě bychom ji zaregistrovali. A přesto jsme nic neobjevili. Kosmický teleskop Kepler během 9 let své činnosti identifikoval více než 2000 potvrzených exoplanet. Jeho nástupce, teleskop TESS, stále objevuje nové světy, zatímco teleskop Jamese Webba analyzuje atmosféry těchto planet s bezprecedentní přesností. A co z těchto objevů plyne? Není zde žádný signál umělých chemických sloučenin, žádné stopy průmyslové činnosti, žádné anomálie ve spektrech, které by naznačovaly technologickou aktivitu. Tisíce planet, stovky z nich se nacházejí v zóně, kde by život mohl vzkvétat. Desítky z nich mají podmínky příznivé pro existenci života a přesto nenacházíme ani náznak existence jiných civilizací. S postupem času se vědecká komunita začala dostávat k znepokojivému závěru. Možná problém neleží v našich přístrojích. Možná to nejsou vzdálenosti či technologická omezení, která nás brzdí. Možná jsme skutečně osamělí. Ale proč? Jak je možné, že v galaxii plné stovek miliard hvězd jsme na tom takto? V roce 2016 tým astrobiologů z Oxfordské univerzity publikoval zajímavé Na obzoru vědeckého bádání se objevil fenomén, který otřásl základy našeho chápání vesmíru. Vědci přehodnotili všechny parametry slavného Drakeova rovnice, vycházející z aktuálních dat a podrobné statistické analýzy. Výsledek byl ohromující. Pravděpodobnost, že jsme jedinou inteligentní civilizací v celém pozorovatelném vesmíru, se pohybuje mezi 30 a 50%. Ale to je pouze začátek. Astrofyzik David Kipping z Kolumbijské univerzity v roce 2001 odhalil tajemství, které vzbuzuje obavy. Vytvořil model, který osvětlil neobyčejné rozložení planet s potenciálem pro život v naší galaxii. Jeho výzkumy ukazují na existenci tzv. Zóny ohrožení, oblasti o průměru přibližně 33 000 světelných let kolem klíčových částí galaxie, kde jsou podmínky pro vznik složitého života značně nepříznivé. Co je však nejvíce zarážející, je fakt, že naše Země se nachází přímo v centru této zóny. Obvykle si myslíme, že náš sluneční systém leží v relativně klidném koutě galaxie, avšak pravda je mnohem složitější. I když se nacházíme v galaktickém prostoru, který je příznivý pro život, jsme stále v bezpečné vzdálenosti od nebezpečného jádra, kde se skrývá supermasivní černá díra a silné zdroje radiace. Naše Slunce, stabilní hvězda třídy G, se zdá být ideálním místem pro rozvoj života. Jenže tato optimistická představa opomíjí skutečnost, že galaxie není statickou entitou, nýbrž dynamickým celkem. Hvězdy se pohybují po složitých orbitách a oblastí s vysokou hustotou hmoty, známé jako spirální ramena, se proplétají galaktickým diskem, což vyvolává vlny vzniku nových hvězd, exploze supernov a nebezpečné záření. Během 4,5 miliardy let existence našeho slunečního systému jsme se mnohokrát ocitli v těchto nebezpečných zónách. Stopy těchto katastrof lze nalézt v geologické historii Země, zjevně vyjádřené ve formě masových vymírání. Pokud jsme však tyto hrozby přežili, je pravděpodobné, že i jiné civilizace musely čelit podobným událostem. Klíčová otázka zní: zatímco forma života na Zemi existuje už téměř 4 miliardy let, inteligentní bytosti schopné technického pokroku se objevily teprve v posledních několika stovkách tisíc let. A technologicky vyspělé civilizace, které mají schopnost vysílat rádiové signály do vesmíru, se objevily teprve před necelým stoletím. To znamená, že po 99,9% historie života na naší planetě jsme zůstávali neviditelní pro jakéhokoliv vnějšího pozorovatele. Žádné signály, žádné stopy technologie. Představte si, že podobný scénář by se mohl týkat i jiných planet. I když se život objevuje poměrně často, inteligentní formy života mohou být vzácné a technologicky rozvinuté civilizace tak nepravděpodobné, že v okruhu 33 000 světelných let od nás nemohly vůbec vzniknout. Ale to je teprve začátek našich úvah. Vesmír, který nás obklopuje, je plný tajemství a záhad, které dosud čekají na své odhalení. Co když inteligentní bytosti v našem galaktickém sousedství skutečně existovaly?
Co kdyby po miliardách let existence naší galaxie vznikaly civilizace, budovaly města, vyvíjely technologie a sněly o dobytí hvězd? A co když všechny tyto civilizace nakonec vymřely? Tato myšlenka nás přivádí k konceptu, který vědci popisují jako velký filtr. Poprvé jej představil ekonom a futurista Robin Hanson v roce 1998. Tato teorie, ač jednoduchá, je zároveň znepokojivá. Existuje jakási bariéra mezi neživou hmotou a civilizací schopnou kolonizovat hvězdy, jejíž překonání se zdá být téměř nemožné. Zamyslete se na chvíli nad tím, proč je v kosmu tak ohromující ticho. Teorie velkého filtru naznačuje, že existuje překážka, která eliminuje téměř všechny formy života, čímž jim brání dosáhnout vývoje, kdyby mohli začít prozkoumávat vesmír. Klíčová otázka, na kterou se pokoušíme najít odpověď, zní: je tento filtr už za námi, nebo teprve před námi? Pokud je filtr za námi, naznačuje to, že vznik života a rozvoj inteligence jsou nesmírně vzácné události a my jsme měli neobyčejné štěstí, že jsme se jimi proplétli. Naše osamělost by tedy mohla být důsledkem naší jedinečnosti. Na druhou stranu, pokud je filtr před námi, to by znamenalo, že všechny civilizace, které dosáhly našeho stupně pokroku, nevyhnutelně čelí riziku sebezničení nebo destrukce. Příčiny mohou být různé: války, ekologické katastrofy, nezvládnutý rozvoj umělé inteligence, srážky s asteroidy, výbuchy blízkých supernov či gamma záblesky. Možností je celá řada, ale výsledek je vždy stejný: ohlušující ticho, které nás obklopuje. Věda se stále snaží najít odpověď na tuto otázku, avšak některé nedávné objevy vedou k pesimistickým úvahám. V roce 2023 provedl tým vědců z Kalifornského technologického institutu analýzu dat o hvězdném sousedství v okruhu 33 000 světelných let od Slunce. Jejich překvapivé závěry odhalily znepokojivý aspekt. Rozložení hvězd určitého typu, které končí své životy explozemi supernov, ukazuje, že náš region galaxie v posledních několika staletích zažil neobyčejně vysokou frekvenci hvězdných katastrof. Supernovy nejsou jen ohromujícími kosmickými událostmi, představují také smrtelnou hrozbu pro planety. Exploze supernovy ve vzdálenosti 50 světelných let by mohla zcela zničit atmosféru planety, eliminovat její ozonovou vrstvu a vystavit povrch nebezpečnému záření. Při vzdálenosti 100 světelných let by byly následky méně katastrofální, ale stále dost závažné na to, aby mohly způsobit masové vymírání. Podle provedených výpočtů se v průběhu posledních 200 milionů let v našem sousedství naše galaktické sousedství skrývá mnohá tajemství a nebezpečí. V období od 30 do 50 supernov, které mohly explodovat v naší blízkosti, by mohlo dojít k podstatným změnám na okolních exoplanetách. Každá z těchto explozí měla potenciál zcela zničit jakýkoliv pokus o vznik civilizace. Představte si, že na planetě, vzdálené od nás 40 světelných let, žijí inteligentní bytosti. Teprve se učí rozdělat oheň, vytvářet nástroje a budovat své první osady. S úžasem hledí na oblohu, pokoušejí se pochopit tajemství hvězd. Až jednoho dne exploduje jedna z těchto hvězd jako supernova. O 40 let později k nim dorazí smrtící vlna radiace. Jejich atmosféra se rozpadá, oceány vaří a veškerý život zhasíná, což odstartovává nový cyklus, nové miliardy let čekání na další evoluční etapu, pokud vůbec někdy znovu vznikne inteligence. Ale to není zdaleka vše. Skutečnost může být ještě děsivější, neboť supernovy nejsou jedinou hrozbou. Existují jevy o mnohem větší síle, které dokážou během okamžiku sterilizovat celé regiony galaxie. O těchto fenoménech si povíme později, protože abychom plně pochopili rozsah nebezpečí, které visí nad naším kosmickým okolím, musíme se nejprve ponořit do pravé podstaty naší galaxie. Je to složitější záležitost, než by se mohlo zdát. Zamysleme se tedy na chvíli nad záhadnými hlubinami naší galaxie. Není to jen krásná spirální ilustrace z učebnic, ale komplexní mechanismus, v jehož útrobách číhá nebezpečí. Naše galaxie, Mléčná dráha, má průměr okolo 100 000 světelných let. Ačkoliv se tato čísla snadno vyslovují, skutečné rozměry mohou vyvolat točení hlavy.
Světlo, nejrychlejší známá substance ve vesmíru, se pohybuje téměř 300 000 kilometry za sekundu. Za pouhou 1 sekundu dokáže oběhnout naši Zemi 7krát, avšak k překonání naší galaxie od jednoho konce k druhému potřebuje 100 000 let. Představte si kouli s poloměrem 33 000 světelných let, jejímž centrem je naše Slunce. To představuje pouze 1/3 průměru galaxie a uvnitř této sféry se podle odhadů nachází kolem 40 miliard hvězd. 40 miliard. Kdybyste začali jednu po druhé počítat, bez jakýchkoliv přestávek, trvalo by vám to více než 1200 let. A co víc, mezi těmito 40 miliardami objekty nenalezneme žádné spolehlivé důkazy o existenci inteligentního života. Abychom porozuměli, proč tomu tak je, musíme na naši galaxii nahlížet jako na dynamický systém, nikoliv jako na statický obraz. Toto místo je neustále v pohybu, mění se a prochází cykly sebezničení a znovuzrození. Mléčná dráha je spirální galaxie s jasně vyznačenou příčkou, což znamená, že v jejím centru existuje jádro, ze kterého se táhne pás hvězd, jenž prochází středem galaxie. Z konců této příčky se vinou spirální ramena, která obklopují celou strukturu. Naše sluneční soustava se nachází v srdci galaktického disku, přibližně 27 000 světelných let od centra naší galaxie. Tento prostor leží mezi 2 hlavními spirálními rameny, ramenem Střelce a ramenem Persea. Přesněji řečeno, nacházíme se v oblasti, která je známá jako rameno Oriona, často označované jako místní rameno. Tato zóna je také nazývána galaktickou zónou života, neboť je dostatečně vzdálená od centra, kde je hustota hvězd příliš vysoká a gravitační vlivy příliš silné, což brání rozvoji života. Naopak je však i dost blízko, aby zde byla dostatečná koncentrace těžkých prvků nezbytných pro vznik planet podobných Zemi. Zdá se, že jde o ideální místo pro život, že? Ale to je pouze povrchní dojem. Naše galaxie se neustále otáčí. Slunce dokončuje oběh kolem galaktického centra přibližně každé 230 milionů let, čemuž říkáme galaktický rok. Během existence naší sluneční soustavy se odehrálo okolo 20 takových oběhů. Klíčové je však pochopit, že spirální ramena se nepohybují stejnou rychlostí jako hvězdy. Tato ramena nejsou stálými strukturami, ale spíše vlnami hustoty, které se proplétají galaktickým diskem, jako by byly vlny na hladině vody. Hvězdy do nich vstupují, zatímco samotná ramena zůstávají relativně na místě, což má nevyzpytatelné dopady na veškerý život. V nekonečné hlubině galaxie tyto spirály přitahují hvězdy do svých objatí a vedou je na neznámá místa. Jak se tyto jasné body na obloze pohybují, opakovaně se dostávají do kontaktu s dynamickými strukturami, které svědčí o intenzivních procesech zrodu nových hvězd. Právě v těchto spirálních ramenech, kde mohutné oblaky molekulárního plynu podléhají gravitačním silám, se rodí mladé hvězdy. Mezi nimi se vyjímají masivní modří obrů, jejichž životnost trvá jen několik milionů let, než skončí ohromujícím výbuchem supernovy. Když se naše sluneční soustava pohybuje skrze tato ramena, riziko, že se ocitneme v blízkosti výbuchu supernovy, se výrazně zvyšuje. Geologická historie Země je protkána důkazy o takových dramatických událostech. Období masových vymírání často korespondují s okamžiky, kdy naše planeta prochází těmito nebezpečnými oblastmi. Například velké permové vymírání před 252 miliony lety zničilo téměř 96% mořských druhů a 70% suchozemských obratlovců. Někteří vědci navrhují, že příčinou by mohla být série blízkých výbuchů supernov, které se odehrály během průchodu sluneční soustavy ramenem Persea. Dalším příkladem je ordovicko-silurské vymírání před 445 miliony lety, které vyhladilo 85% mořských druhů. Analýza izotopů hornin z tohoto období odhalila abnormální koncentraci prvků typických pro interakce s vysoce energetickými kosmickými paprsky. Tato zjištění naznačují, že vesmírné jevy mohou mít zásadní vliv na biologickou rozmanitost naší planety. Zatímco naše planeta, Zemi, se dokázala odolně postavit dramatickým událostem, existují ještě další otázky, které si zasluhují naši pozornost. Jaké osudy mohly postihnout civilizace, které se vyvinuly na vzdálených světech existujících ve stejné době?
Co by se stalo, kdyby jejich domovy byly blíže epicentrum katastrofických událostí? Jaké by to mělo následky, kdyby jejich sluneční soustavy postrádaly obrovské plynové obry, jako je Jupiter, schopného odklánět asteroidy? A co kdyby jejich atmosféry byly tenčí, zatímco magnetická pole slabší? Mohly by být takové civilizace navždy vymazány, aniž by měly šanci na znovuzrození? Supernové jsou jen jedním z mnoha faktorů, které přispívají k destrukci ve vesmíru. A nyní se zaměřme na další hrozbu. Uprostřed naší galaxie se ukrývá něco opravdu děsivého. Supermasivní černá díra, známá jako Sagittarius A hvězdička, váží přibližně 4 miliony slunečních hmotností. Její horizont událostí, neviditelný bod, za nímž není návratu, má průměr přibližně 24 milionů kilometrů. V současnosti je Sagittarius A hvězdička relativně klidná, neabsorbuje velké množství hmoty a nevydává intenzivní záření. Ale to nebylo vždy tak. V roce 2020 astronomové z Australské národní univerzity objevili stopy masivního výbuchu energie z centra naší galaxie, který se odehrál přibližně před 3,5 miliony lety. Tento výbuch vytvořil 2 obrovské bubliny horkého plynu, které se rozprostíraly na 50 000 světelných let nad a pod galaktickým diskem. Právě v této době se po afrických pláních toulali naši vzdálení předkové, australopitékové. Nebyli to ještě lidé, a přesto neměli ponětí o tom, co se děje na noční obloze. Možná si však všimli podivného světla, jak se vlna energie šířila galaxií. Jaké nebezpečí číhá na život v nekonečném kosmu? Tato otázka nás přivádí k příběhu, který by mohl zásadně změnit naše vnímání galaktického prostoru a našeho místa v něm. Nedávno bylo zaznamenáno, že záření z aktivní černé díry dosáhlo naší planety. Naše existence byla zachována díky značné vzdálenosti, která nás dělí od potenciálně nebezpečných oblastí. Vzdálenost 27 000 světelných let se ukázala jako dostatečná, zatímco planety blíže galaktickému centru mohly čelit smrtelným dávkám radiace. Jakékoliv civilizace umístěné v dosahu několika tisíc světelných let od jádra galaxie by zcela jistě byly zničeny. To ovšem byl pouze slabý impuls aktivity. V raných obdobích historie naší galaxie, kdy se v blízkosti centrálního objektu nacházela hojnost hmoty, mohly být podobné výbuchy mnohem silnější a častější. Po miliardy let mohlo galaktické centrum fungovat jako obrovský sterilizátor, systematicky likvidující život ve svém okolí. Ale ani to není konec hrozbám, které na nás čekají v mezihvězdném prostoru. Vězte, že prázdný prostor mezi hvězdami není skutečně prázdný. Obsahuje řídký plyn, prach a kosmické záření, které se skládá z vysoce energetických částic. Zkoumání hlubin vesmíru nám odhaluje tajemství, která zůstávají skrytá za závojem času a prostoru. Naše sluneční soustava se nachází v dynamickém prostředí plném energetických nabitých částic, jehož hustota a složení se liší v různých oblastech naší galaxie. S rychlostí přibližně 26 km za sekundu se náš systém pohybuje touto mezihvězdnou prázdnotou. Sluneční vítr, tvořený proudem ionizovaných částic, je vyzarován naším sluncem a vytváří kolem nás ochrannou bublinu známou jako heliosféra. Tato bublina sahá zhruba do 120 astronomických jednotek, což odpovídá vzdálenosti 120 sluncí daleko a chrání vnitřní planety před většinou galaktického kosmického záření. Avšak velikost a účinnost heliosféry závisí na hustotě okolního prostředí. Když náš sluneční systém vstoupí do oblasti s vyšší hustotou mezihvězdného plynu, heliosféra se zmenšuje, což vede k nárůstu množství kosmického záření, které dosahuje naší planety. Tento jev může mít vážné důsledky pro klima, formování oblaků a úroveň radiace na Zemi. V současnosti se nacházíme v takzvané lokální bublině, oblasti s nižší hustotou mezihvězdné hmoty, jejíž průměr činí přibližně 300 světelných let. Tato bublina vznikla před 10 až 20 miliony let jako důsledek série výbuchů supernov. Poskytuje nám dodatečnou ochranu, ale je to jev dočasný. V průběhu následujících několika milionů let se ocitneme v regionu s vyšší hustotou mezihvězdné látky, což povede ke zmenšení heliosféry a zvýšení úrovně kosmického záření na Zemi. Důsledky tohoto jevu mohou být obtížně předvídatelné. Abychom pochopili, proč v okruhu 33 000 let světelných od nás nemusí existovat inteligentní život, je důležité si uvědomit, že všechny tyto faktory, rotace galaxie, průchody spirálními rameny, blízkost supernov, aktivita galaktického jádra a variace v hustotě mezihvězdného prostoru
působí současně a navzájem se ovlivňují. Planeta může snést 1 nebo 2, dokonce i 3 zásahy. Nicméně, během miliard let může být těchto vlivů tak mnoho, že pravděpodobnost trvalého vývoje složitého života se dramaticky snižuje. Naše Země je statistickou anomálií. Nacházíme se v relativně klidné části galaxie. Naše hvězda je stabilní a dlouhověká a planeta je chráněna silným magnetickým polem. Jaké fascinující náhody mohly vést k vzniku naší civilizace? Představte si, že se nacházíme v jedinečném bodě v časoprostoru, obklopeni mocnými nebeskými tělesy, jako je obrovský Jupiter, který hraje klíčovou roli v ochraně Země před nebezpečím z vesmíru. Naše civilizace se vyvíjela v místním bublinovém čase, v kritické fázi historie. Každý článek této řetězové reakce byl zásadní. Změňte jeden faktor a naše existence na Zemi by byla nemožná. Nyní se zaměřme na obrovskou galaxii, která obsahuje 40 miliard hvězd rozptýlených v okruhu 33 000 let světelných. V hlubokém a tajemném vesmíru, plném hvězd a planet, se skrývá mnoho otázek. Každá hvězda má své specifické podmínky, historii a kosmické výzvy, které ji formovaly. Většina planet obíhajících kolem těchto hvězd nebyla schopna vyprodukovat život, nebo jej ztratila v důsledku katastrofických událostí. Jen málo které světy, na nichž se život mohl rozvíjet, měli to štěstí, že vytvořili inteligentní formy života, a ještě vzácnější je, aby tyto civilizace dosáhly takového technologického pokroku, aby byly viditelné pro ostatní. Tak úzké okno příležitostí pro rozvoj galaktických civilizací může být natolik malé, že jedině my jsme jim prošli. Avšak existuje ještě jeden aspekt, který zasluhuje naši pozornost – čas. Naše galaxie vznikla přibližně před 13 miliardami lety, avšak to neznamená, že podmínky pro život byly po celou dobu příznivé. Naopak, v raných obdobích vesmíru chyběly těžké prvky jako uhlík, kyslík, železo či křemík. Tyto základní látky, nezbytné pro formování planet podobných Zemi, se rodí v nitrech hvězd a jsou uvolňovány do prostoru při výbuchu supernov. První generace hvězd byla složena převážně z vodíku a hélia, což bránilo vzniku planet. Bylo zapotřebí miliard let, aby se galaxie obohatila o potřebné těžké prvky. Planety, jež by mohly potenciálně podporovat život, začaly vznikat nejdříve před 8 až 10 miliardami lety. Ale tímto příběh nekončí. Raná galaxie byla mnohem aktivnější a nebezpečnější. Procesy formování hvězd probíhaly rychleji a výbuchy supernov byly častější. Galaktické kolize se odehrávaly pravidelně a centrální černá díra byla v mnohem aktivnějším stavu. Zhruba před 3 až 4 miliardami let se otevřelo okno relativního klidu, které umožnilo stabilní rozvoj složitého života v našem regionu galaxie. Tento čas odpovídá přibližně období, které Země potřebovala k evoluci od jednoduchých mikroorganismů až po technologicky vyspělou civilizaci. Je to náhoda nebo snad něco víc? Je možné, že jsme jedni z prvních. Objevili jsme se v okamžiku, kdy to bylo fyzicky možné. Nejsme opožděnými návštěvníky galaktického shromáždění, jsme jedni z prvních, kteří přišli do tohoto prázdného prostoru. Tento fakt by mohl vysvětlit nedostatek jiných civilizací v okruhu 33 000 světelných let. Zkrátka, zatím zde nejsou. Objeví se možná za miliony nebo miliardy let. Prozatím jsme sami, protože existujeme. Jsme průkopníky v kosmické éře, v konfrontaci s krásou a inspirací, kterou přináší naše existence ve vesmíru. Zamysleli jste se někdy, co se skrývá v hlubinách kosmu? Naše poznání o vesmíru se stále vyvíjí, ale s každou novou informací se objevuje více otázek. Zdá se, že jsme jedinou civilizací v tomto obrovském a nehostinném prostředí. Avšak, i když jsme sami, máme před sebou fascinující cestu objevování a poznání. Naše civilizace se nachází na prahu revolučních objevů, avšak s tím přichází i nebezpečí, které může ohrozit naše pokročilé technologie. Zatímco se zdá, že jsme na správné cestě k prozkoumání vesmírných jevů, realita je mnohem komplikovanější. Představte si, že v roce 1967 americké satelity série Vela, určené k monitorování jaderných testů, zachytili nečekaný úkaz. Intenzivní gamma výbuchy přicházející z hlubin vesmíru.
Tyto ničivé výbuchy energie, které trvaly od milisekund až po několik minut, překonaly veškeré dosud známé fyzikální jevy. Tato data byla po dobu 6 let pečlivě utajena před veřejností. Až v roce 1993, kdy se informace dostaly na světlo, astronomové čelili záhadě, co by mohlo vyvolat tak obrovské exploze. 20letý výzkum přinesl závěr, že gamma výbuchy nepocházejí z naší galaxie, ale z jiných, vzdálených miliardy světelných let. To naznačuje, že energie uvolněná během těchto událostí je téměř nepochopitelná. Během několika málo sekund běžný gamma výbuch vyprodukuje více energie, než naše Slunce během 10 miliard let své existence. Tyto výbuchy patří k nejsilnějším událostem ve vesmíru, jež následovaly po velkém třesku. Dnes rozlišujeme dva hlavní typy gamma výbuchů. Krátké, trvající méně než 2 sekundy, vznikající při srážkách neutronových hvězd, a delší, trvající od několika sekund do několika minut, spojené se zhroucením jader masivních hvězd, které vytvářejí černé díry. V obou případech je mechanismus podobný. Veškerá uvolněná energie se soustředí do úzkých paprsků, které jsou vyzařovány podél osy rotace objektu. Pokud se Země ocitne v trajektorii těchto paprsků, zažijeme osonivou explozi. Jinak zůstaneme v temnotě, nevědomi si blížícího se nebezpečí. V roce 2004 vědci z Univerzity Kansas zveřejnili studii, která poprvé odhadla dopady gamma výbuchu v naší galaxii dostatečně blízko k sluneční soustavě. Výsledky byly alarmující. Gamma výbuch ze vzdálenosti až 6000 světelných let směřující k Zemi by mohl okamžitě zničit náš ozonový plášť. Nefiltrované ultrafioletové záření by způsobilo popáleniny na všech živých organismech na osvětlené části planety a fotochemické reakce by vedly k vzniku toxických sloučenin dusíku. Rychlý pokles globální teploty by byl nevyhnutelný v důsledku změny složení atmosféry. Ani organismy ukryté ve stínu planety nebo v oceánech by nebyly v bezpečí. V následujících měsících a letech by mohlo dojít k klimatickému chaosu, destrukci potravních řetězců a masovému vymírání. Vědci naznačují, že když se zamyslíme nad temnými hlubinami vesmíru, je fascinující, jak málo víme o děsivých událostech, které mohly formovat naši planetu. Vědci se domnívají, že masové vymírání na přelomu Ordoviku a Siluru mohlo být důsledkem ničivých gamma výbuchů. To však není konec příběhu, protože hlubší pochopení těchto jevů může zásadně ovlivnit naše vnímání přežití v tomto nehostinném vesmíru. V průběhu milionů let se naše Země stala svědkem nesčetných katastrof, které navždy změnily život na našem modrém planetě. Přibližně před 445 miliony let mohla být vystavena zákeřnému paprsku z vesmíru, což vedlo k vymření až 85% všech druhů, přičemž jejich obnova trvala desítky milionů let. Jak často se podobné události opakují? Aktuální odhady naznačují, že v naší galaxii se průměrně vyskytuje jeden dlouhotrvající gamma výbuch každých 100 milionů let. Avšak ne každý takový výbuch je namířen na planetu s životem a ne každý se odehrává dostatečně blízko, aby způsobil vážné škody. Zohledníme-li směr výbuchu a vzdálenost, pravděpodobnost, že se Země ocitne v dosahu gamma výbuchu v příštím miliardě let, se odhaduje na zhruba 50%. Je to jako hod mincí. Orlí hlava znamená, že žijeme dál, zatímco rub znamená konec. Tato úvaha se však týká naší Země, která se nachází v relativně bezpečné části galaxie. Co ale planety blížící se k galaktickému centru, kde je hustota hvězd mnohem vyšší a masivní hvězdy, zdroje gamma výbuchů, se objevují mnohem častěji? V takových podmínkách se pravděpodobnost nebezpečných událostí výrazně zvyšuje. Planeta vzdálená 5000 světelných let od centra galaxie by mohla být vystavena gamma záření každých několik milionů let, což by mohlo učinit vývoj složitého života prakticky nemožným. Ale to je pouze jedno z mnoha potenciálních nebezpečí. Pojďme se zamyslet nad hvězdami, které se nacházejí v bezprostřední blízkosti Země a které by mohly kdykoliv explodovat v rámci astronomických časových měřítek. Betelgeuse, červený supergigant v souhvězdí Orion, je od nás vzdálen přibližně 650 světelných let.
Její hmotnost se pohybuje od 15 do 20 hmotností Slunce a nyní se nachází na konci svého životního cyklu. Její exploze jako supernovy typu 2 by mohla nastat v následujících 100 000 letech. Může se to stát již zítra nebo až za 10 000 let. Nikdo nedokáže přesně předpovědět, kdy k tomu dojde. Když se tak stane, Betelgeuse bude po několik týdnů viditelná i ve dne, zatímco překoná jasnost úplňku. Bez pochyby se to stane jedním z nejúžasnějších astronomických jevů v historii lidstva. Ale bude to nebezpečné? Na vzdálenost 650 světelných let je dostatečná k tomu, aby přímé záření z exploze nezpůsobilo Zemi vážné škody a naše atmosféra nás poskytne dodatečnou ochranu. Přesto však vlna kosmického záření, která dorazí k nám, naše vesmírné okolí skrývá mnohá nebezpečí, která mohou v budoucnu zasáhnout naši planetu. Například po několika staletích od explozí hvězd by se na Zemi mohlo zvýšit úroveň radiace. Pro nás by to sice představovalo minimální riziko, avšak pro citlivější organismy by následky mohly být fatální. Betelgeuse však není jediným hráčem v této nebezpečné hře. V souhvězdí Pegasa se nachází dvojhvězdní systém známý jako Ajky Pegasa, vzdálený 150 světelných let. Jedna z jeho složek je standardní hvězdou hlavní sekvence, zatímco druhá představuje bílého trpaslíka, jenž se blíží k limitu Chandrasekharovy hmotnosti. Jakmile se hmotnost tohoto bílého trpaslíka díky akreci z mateřské hvězdy dostane na kritickou úroveň, dojde k výbuchu supernovy typu 1A, který bude mnohem jasnější než výbuchy masivních hvězd. Tato vzdálenost je dostatečně blízká na to, aby její důsledky měly na Zemi citelný dopad. Zamyslete se nad tím, kolik skrytých hrozeb na nás číhá v hlubinách vesmíru. Vědci s obavami zkoumají možné dopady exploze bílého trpaslíka v systému Pega, jež, podle jejich výpočtů, sice nezničí veškerý život na Zemi, ale může vážně poškodit ozonovou vrstvu a vyvolat nárůst úrovně kosmického záření. I když to neznamená bezprostřední apokalypsu, představuje to zásadní nebezpečí. Naštěstí se podle odhadů k takové explozi chystáme ještě miliony let. Když se podíváme na pomalé získávání hmoty bílým trpaslíkem, dospějeme k klíčovému závěru. Jsme schopni předvídat některá potenciální nebezpečí a sledovat hvězdy, které by mohla představovat hrozbu. Avšak nejsme schopni předpovědět všechny události. Vesmír je plný překvapení a ne všechna jsou pro naši civilizaci příznivá. V srpnu roku 2022 teleskop Swift zachytil neobyčejný gamma výbuch označovaný jako GRB29A. Jeho jasnost byla tak intenzivní, že na chvíli oslnila několik rentgenových teleskopů a jeho zář byla pozorována po několik měsíců. Analýzy ukázaly, že událost se odehrála přibližně 2 miliardy světelných let od Země. I přes tuto obrovskou vzdálenost jeho záření vyvolalo poruchy v zemské ionosféře. Astronomové tento výbuch označili za nejjasnější v historii, což se odrazilo v anglickém výrazu bout, tedy nejjasnější ze všech dob. Takové jevy se podle předpokladů objevují jednou za 10 000 let. Představte si nyní, že podobný výbuch by nastal v naší galaxii, vzdálenosti pouhých několika set nebo tisíc světelných let a jeho paprsek by byl namířen přímo na nás. Taková událost by mohla znamenat konec, ne pro celou lidskou populaci, neboť někteří by mohli přežít v úkrytech nebo hlubokých dolech, ale jistě by znamenala zánik naší civilizace a všeho, co jsme budovali po tisíciletí. Nejvíce znepokojující je, že bychom nebyli schopni předpovědět její příchod, neboť gamma záření se šíří rychlostí světla a tak by nám nezbyl čas na reakci. Představte si, že v temnotě vesmíru se skrývá něco, co může ohrozit naši existenci. Je to fascinující a zároveň znepokojivé. Kosmické katastrofy jsou pouze jednou z mnoha možných příčin, které by mohly ohrozit náš svět. Zaměřme se nyní na další možnost, která by mohla vysvětlit prázdnotu v prostoru o rozměrech 33 000 let světelných. Hovoříme o putujících černých dírách. Podle odhadů by v naší galaxii mohlo existovat od 100 milionů až po miliardu černých děr, které vznikly kolapsem masivních hvězd na konci jejich životního cyklu. Většina z těchto černých děr zůstává skryta, neboť neabsorbuje aktivně žádný materiál ani nevydává světlo. Jednoduše se vznáší galaxií, neviditelná našim přístrojům.
Černá díra, která se tvoří z hvězdy, obvykle váží od 5 do několika desítek slunečních hmotností. Jejich gravitační vliv je na velkou vzdálenost zanedbatelný, avšak přiblížení se k takovému objektu může mít katastrofální následky. Gravitační poruchy by mohly destabilizovat orbity planet, což by vedlo k jejich vyvržení do mezihvězdného prostoru, posunutí vnitřních planet z jejich dráhy nebo dokonce ke kolizím s vlastní hvězdou, což by mohlo proměnit jejich trajektorie na eliptické a učinit je nepředvídatelnými. Přemýšleli jste někdy o tom, kolik nebezpečí číhá na naši planetu v hlubinách vesmíru? I když by černá díra mohla projít v relativně velké vzdálenosti, několik světelných let od nás, její gravitační vliv by mohl zasáhnout náš hvězdný systém, včetně vzdálených oblastí, jako je Oortův oblak či Kuiperův pás. Takové události by mohly vést k řetězci kolizí, kdyby vnitřní planety narazily na komety nebo asteroidy. Simulace naznačují, že během svého přibližně 10 miliard let trvajícího života typický hvězdný systém v našem regionu galaxie zažije průměrně jeden blízký průlet černou dírou. A právě jedno takové setkání může rozhodnout o osudu planet. Náš sluneční systém existuje již 4,5 miliardy let, což znamená, že se nacházíme přibližně v polovině tohoto období. Můžeme se tedy ptát, čeká nás ještě setkání s tímto neviditelným poutníkem, nebo jsme s ním již měli co dočinění v minulosti, kdy jsme se vyhnuli katastrofě jen díky šťastnému souhře okolností? Ostatní hvězdné systémy nemusely mít tolik štěstí, toto však není konec hrozeb spojených s černými dírami. Další znepokojivou součástí této skládačky jsou gravitační vlny. V roce 2015 poprvé byly zaznamenány gravitační vlny vzniklé spojením dvou černých děr, což je považováno za jedno z nejvýznamnějších vědeckých objevů naší doby, které potvrdilo více než stoletá Einsteinova předpovězení. Od té doby bylo zaznamenáno více než 100 podobných jevů, zahrnujících fúze černých děr, neutronových hvězd a interakce mezi černou dírou a neutronovou hvězdou. Všechny tyto události se odehrály ve vzdálenostech sahajících do stovek milionů či dokonce miliard let světelných. Gravitace, která nás obklopuje, skrývá mnohá tajemství a gravitační vlny, které jsme dosud dokázali zachytit, jsou jen slabým odrazem toho, co se odehrává ve vesmíru. Tyto vlny způsobují jemné deformace v prostoru, které jsou menší než atomy. Ale co se děje v bezprostřední blízkosti zdrojů těchto vln? Fúze dvou supermasivních černých děr, vyvolané kolizemi galaxií, generují gravitační vlny s ohromnou intenzitou. V okolí těchto událostí se zakřivení časoprostoru stává tak extrémním, že by mohlo způsobit zničení planet. Dokonce i na vzdálenostech tisíců či desítek tisíců světelných let může procházející gravitační vlna vyvolat seismickou aktivitu, deformace mořských hladin a narušení orbity planet. Pro vyspělou civilizaci by to mohlo znamenat sérii katastrofálních zemětřesení, sopečných erupcí a tsunami. Naše galaxie se v poslední době nesetkala s většími galaxií, avšak pohotila řadu trpasličích galaxií. Každé takové pohlcení mohlo znamenat fúzi centrálních černých děr, přičemž vlny vzniklé v důsledku těchto procesů se mohly mnohokrát procházet naším regionem galaxie. I když jsme je dosud nezaznamenali, neboť technologie pro detekci gravitačních vln se objevila až v roce 2015, jejich dopad na jiné planetární systémy mohl být katastrofální. Tato fakta vytvářejí znepokojivý obraz. Kosmos není klidným přístavem, nýbrž bouřlivým mořem plným vírů a bouří. Obklopuje nás svět, který je plný nebezpečí, podobný zrádnému oceánu, v němž naše existence, jako křehká loď, se pomalu řítí do neznáma. Většina těch, kteří se na tuto cestu vydávají, si je vědoma toho, že nebezpečí číhá na každém kroku. Zamysleli jste se někdy nad tím, co vlastně znamená být jedineční v nekonečnu vesmíru? Naše přítomnost ve vzdálenosti 33 000 světelných let od Země nám klade zásadní otázky o smyslu existence. Možná, že naše osamělost není pouze břemenem, ale i velikou odpovědností. Jako jediní schopní klást otázky a hledat odpovědi v této tiché prázdnotě se stáváme vzácným fenoménem v bezedné pustotě vesmíru. Přesuňme se však k jádru věci a zamysleme se nad tím, co se odehrává, když hvězdy dospějí ke svému konci. Jejich smrt není tichým zhasnutím v chladné hlubině, nýbrž ohromujícím představením, které dokáže zcela redefinovat pojem destrukce.
Toto fascinující jev nazýváme supernovou. Ačkoliv je tento termín dobře známý, jeho hlubší význam často uniká naší pozornosti. Představte si hvězdu, která po miliony let spaluje své jaderné palivo, udržujíc křehkou rovnováhu mezi mocí gravitace, jež ji stlačuje, a tlakem termonukleárních reakcí, které se snaží ji rozšířit. Když se palivo vyčerpá, jádro již nedokáže odolávat vlastní hmotnosti, nastává rychlý kolaps. Vnější vrstvy hvězdy, zbavené opory, s obrovskou silou padají směrem k centru s rychlostí dosahující desítek tisíc kilometrů za sekundu. Na obzoru vesmíru se skrývá řada fenomenů, které dokáží zcela změnit náš pohled na existenci života na Zemi. Jedním z nejúchvatnějších a zároveň nejděsivějších je smrt hvězdy, jev, který se odehrává v okamžiku, kdy hvězda exploduje, uvolňuje energii, jež se šíří rychlostí až 400 000 km za sekundu. Tato exploze, známá jako supernova, je tak mocná, že během několika sekund vyprodukuje více energie, než naše Slunce během celé své 10miliardové existence. V této jediné vteřině se kumuluje veškerá sluneční aktivita v jeden okamžik kosmického chaosu. V roce 1572 dánský astronom Tycho Brahe sledoval na obloze fascinující úkaz v souhvězdí Cassiopeia. Objevil novou hvězdu, která tam dříve nebyla. Její jas byl natolik intenzivní, že byla viditelná dokonce i ve dne. Po několik týdnů překonávala jasností planetu Venuši, než začala pomalu zhasínat. Brahe netušil, že se stal svědkem smrti hvězdy, která se nacházela 7,5 tisíce světelných let daleko. Světlo této exploze urazilo vzdálenost 7000 let, než dorazilo k jeho očím. Zajímavé však je, že tato supernova byla relativně bezpečně daleko. Co by se ale stalo, kdyby k podobnému výbuchu došlo mnohem blíže? Pokud by se tak událo ve vzdálenosti 50 světelných let, následky by mohly mít katastrofické rozměry. Vysokoenergetický paprsek by zasáhl naši atmosféru s takovou silou, že by téměř zcela zničil ozonovou vrstvu. To by umožnilo slunečnímu ultrafialovému záření proniknout na povrch naší planety, což by vedlo k masovému vyhynutí fytoplanktonu v oceánech, klíčovému producentovi kyslíku, kterým dýcháme. Během několika týdnů by život na Zemi mohl být na pokraji vyhynutí. Potravní řetězce by začaly kolabovat jedna po druhé a mutace v DNA živých organismů by se projevily s nevídanou intenzitou. Supernovy však představují pouze jednu z mnoha potenciálních kosmických katastrof. Existuje jev, který astronomové nazvali gamma výbuchy, tedy gamma ray bursts, GRB. Pokud lze supernovy považovat za významné kosmické události, gamma výbuchy skutečně představují apokalypsu o galaktických rozměrech. První pozorování těchto výbuchů se událo v roce 1967, kdy americké vojenské satelity série Vela, určené k monitorování sovětských jaderných testů, zachytily podivné záblesky gamma záření z hlubin vesmíru. Zpočátku vojenští odborníci podezřívali neznámou formu jaderné aktivity, avšak brzy se ukázalo, že zdroje těchto výbuchů se nacházejí daleko za hranicemi našeho slunečního systému, na vzdálenostech, které si nedokážeme ani představit. Po dlouhou dobu zůstávala povaha gamma výbuchů záhadou. Teprve v 90. letech díky spuštění specializovaných satelitů se vědcům podařilo přiblížit k jejich pochopení a získané informace byly skutečně děsivé. Gamma výbuchy se dělí na dva typy. Krátké, trvající méně než 2 sekundy, a dlouhé, jejichž doba trvání je výrazně delší. Drazí milovníci vesmíru, v hlubinách nekonečného kosmu se skrývají tajemství, která dokážou otřást naším chápáním reality. Jedním z těchto fascinujících jevů jsou gamma výbuchy, jejichž trvání se pohybuje od několika sekund až po několik minut. Krátké výbuchy se objevují, když dojde ke srážce 2 neutronových hvězd, zatímco dlouhé výbuchy nastávají během kolapsu extrémně masivních hvězd, kdy vzniká černá díra a část hmoty je vyvržena do vesmíru v úzkých, téměř světelných paprscích horké plazmy. Množství energie, které se v těchto proudících výtryscích soustředí, je téměř nepředstavitelné. Pouhý gamma výbuch může v několika sekundách uvolnit tolik energie, kolik naše Slunce vyprodukuje během 10 miliard let. Na rozdíl od supernov, které šíří svou energii v širokém spektru, gamma výbuch koncentruje svou sílu do úzkého kuželu, což z něj činí nebezpečný fenomén i na obrovské vzdálenosti.
Jedním z nejzajímavějších příkladů se odehrál 19. března roku 2008, kdy orbitální observatoř Swift zaznamenala gamma výbuch označený jako GRB 080319b. Tento výbuch se odehrál ve vzdálenosti 7,5 miliardy světelných let od naší planety. Tato ohromující vzdálenost znamená, že světlo z tohoto jevu putovalo k nám po dobu více než poloviny celkového věku vesmíru. Přesto i přes tuto vzdálenost byl výbuch tak jasný, že by byl viditelný pouhým okem, kdyby člověk věděl, kam se dívat. Po dobu přibližně 30 sekund byl tento objekt nejjasnějším zjevením v celém viditelném vesmíru. Uvažujte o tom. Událost, k níž došlo na tak vzdáleném místě, byla schopna být spatřena ze Země bez jakékoliv optiky. Jak ohromná musela být skutečná síla tohoto výbuchu? Představte si nyní, že by k podobnému gamma výbuchu došlo mnohem blíže, třeba na vzdálenost několika tisíc světelných let. A co víc, pokud by jeho výtrysky směřovaly přímo k naší sluneční soustavě, důsledky by mohly být katastrofální, snad ještě horší než u blízké supernovy. Gamma záření, které by proniklo atmosférou, by zničilo ozónovou vrstvu během několika málo sekund. A to by byl teprve začátek tragédie. Zamysleli jste se někdy nad tím, jak mohutné kosmické jevy mohou ovlivnit život na Zemi? Vysokoenergetické fotony, které se srážejí s molekulami dusíku a kyslíku v atmosféře, vyvolávají řetězovou reakci chemických procesů, vedoucích k produkci obrovských množství oxidu dusného. Tento jev by mohl obarvit oblohu do hněda a kyselé deště by pokryly povrch naší planety. Někteří vědci naznačují, že podobný proces mohl stát za jedním z největších masových vymírání v historii Země, ke kterému došlo přibližně před 445 miliony let na přelomu ordovického a silurského období. Tehdy vymřelo asi 85% všech mořských druhů, což činí toto událost druhým největším vymřením v historii života na naší planetě. Ačkoliv existuje mnoho teorií, hypotéza o gamma výbuších zůstává jednou z nejkontroverznějších. Jaké další důsledky by mohla mít tato mocná kosmická událost? Vesmír, plný záhad a neznámých, ukrývá mnohé tajemství, která se teprve začínají odhalovat. Na Zemi jsme již zažili mocné kosmické události, které způsobily masivní vymírání organismů. Ačkoliv se takové katastrofy odehrály jen jednou během 4 miliard let existence života na naší planetě, riziko, že se něco podobného opět stane, je velmi reálné. Když se podíváme na naši galaxii, Mléčnou dráhu, která obsahuje mezi 200 a 400 miliardami hvězd, z nichž mnohé jsou skryty v hustých oblacích plynu a prachu, uvědomíme si, že se ocitáme uprostřed neustálých nebezpečí. Supernovy vybuchují v průměru každých 50 let, zatímco gamma záblesky, jež mohou mít katastrofální následky, se objevují mnohem vzácněji, možná jednou za několik set tisíc nebo dokonce milion let. Jejich účinky však mohou být citelné až na vzdálenost tisíců světelných let. Toto nás přivádí k zásadní otázce. Jaký dopad mají tyto katastrofy na existenci a vývoj inteligentního života ve vesmíru? Představte si civilizaci, která se vyvíjela miliony let, vybudovala velkolepé město, vytvořila technologii na pokročilé úrovni a možná dokonce začala s dobýváním vesmíru. A pak, v relativní blízkosti jejich slunce, exploduje obrovský hvězdní obr. Jeho gamma záření proniká do jejich planetárního systému a během několika sekund je atmosféra jejich světa zasažena smrtící dávkou radiačního záření. O několik týdnů později se ozónová vrstva rozpadá a po několika měsících přichází ekologický kolaps. Po letech se všechno, co vybudovali, mění v bezduché ruiny na pusté planetě. Nebyli schopni tuto katastrofu předvídat, ani se jí bránit. Přišla z hlubin vesmíru, z místa, o jehož existenci možná ani netušili, a zcela a nezvratně je zničila. Není to pouhá science fiction, ale reálný scénář, jehož pravděpodobnost můžeme pouze odhadnout. Kromě gamma záblesků však existují i další kosmické hrozby, které by mohly zničit obrovské oblasti galaxie. Mezi ně patří magnetáry, neutronové hvězdy s magnetickým polem, které překračuje pozemské milionkrát. Tyto objekty občas procházejí takzvanými hvězdními zemětřeseními. Naráz se jejich struktura mění a uvolňuje obrovské množství energie ve formě gamma a rentgenového záření. Například v prosinci roku 2004 došlo k výbuchu magnetaru SGR 1620,
který se nacházel asi 50 000 světelných let od Země a během krátkého okamžiku vyzářil více energie než naše Slunce. Jaké další tajemství ještě vesmír skrývá? Představte si, že zhruba 250 000 světelných let od naší planety došlo k neuvěřitelné explozi. Její síla byla tak ohromná, že dokázala zionizovat horní vrstvy atmosféry Země navzdory enormní vzdálenosti. Satelity na oběžné dráze kolem naší planety zaznamenaly krátkodobé poruchy ve svých systémech. Co by se stalo, kdyby k podobnému výbuchu došlo ve vzdálenosti 10 nebo 100 000 světelných let? Naše galaxie je plná nebezpečí, která čekají na svou příležitost, a člověk se může pouze domnívat, jaké události nás ještě mohou potkat. Vesmír s jeho nekonečnými tajemstvími zůstává pro lidstvo stále nezmapovaným územím. Kolem nás se nachází přibližně 30 známých objektů, které mohou představovat potenciální hrozbu, avšak skutečný počet těchto nebezpečných entit může být mnohem vyšší. Podaří se nám zachytit jen momenty jejich aktivity. Co když některý z těchto objektů jednou vyvolá mohutnou explozi, která by směřovala přímo k naší planetě? Na tyto otázky zatím neexistují jasné odpovědi. Kosmos není nepřítelem, je spíše lhostejný. A právě v této indiferentnosti se skrývá hrozivá pravda, se kterou se lidská mysl jen těžko vyrovnává. Zaměřme se nyní na jev, který se v populárních článcích o kosmických hrozbách objevuje zřídka. Relativistické jetery aktivních galaktických jader. V mnoha galaxiích, včetně té naší, Mléčné dráhy, se nacházejí supermasivní černé díry. Příkladem takové černé díry je Sagittarius A hvězdička, která váží okolo 4 milionů hmotností Slunce. Dnes je relativně klidná, ale v minulosti tomu tak nebylo. Když supermasivní černá díra intenzivně pohlcuje hmotu, kolem ní se formuje akreční disk. Hmota v tomto disku se zahřívá na miliony stupňů, což vede k obrovskému vyzařování energie. Některá z této hmoty, místo aby padla do černé díry, je vyvržena ven v podobě úzkých jetů, které mohou dosahovat vzdálenosti stovek tisíc světelných let a emitovat energii srovnatelnou s miliardami hvězd. Galaxie s takovými aktivními jádry se označují jako kvazary nebo blazary, v závislosti na úhlu, pod kterým jsou pozorovány. Zajímavé je, že existují důkazy naznačující, že naše galaxie mohla být kdysi kvazarem. Přibližně před 2 miliardami let vykazovala Sagittarius A hvězdička mnohem větší aktivitu. Tento objev vzbuzuje otázky ohledně možnosti obydlenosti naší galaxie. Realitou je, že centrální oblasti Mléčné dráhy mohly být v minulosti vystaveny intenzivnímu záření z aktivního galaktického jádra. Jakákoliv forma života, která se mohla vyvíjet v okruhu několika tisíc světelných let od centra, mohla být doslova zničena tímto zářením. I nyní, když centrální černá díra zůstává relativně klidná, vysoká hustota hvězd v centrálních oblastech způsobuje mnohem častější výbuchy supernov. Vznikají zóny, ve kterých život nemá šanci na evoluci do složitějších forem, dříve než další kataklizma zničí vše, co se pokusilo vyvinout. Tímto způsobem se formuluje koncept galaktické obyvatelné zóny. Podobně jako planeta musí být umístěna v optimální vzdálenosti od své hvězdy, aby mohla existovat voda v kapalném stavu, musí být také hvězdný systém situován v určitém regionu galaxie, aby měl život šanci na vznik a přežití. Příliš blízké umístění u centra nese riziko zničení v důsledku záření supernov nebo aktivního jádra, zatímco příliš vzdálené umístění na okraji znamená nedostatek těžkých prvků nezbytných pro formaci skalnatých planet. Někdy se člověk zamýšlí nad tím, proč ve vesmíru existuje tolik záhad, které stále čekají na odhalení. Naše galaxie s jejími nesčetnými planetami a komplexní chemií života ukrývá mnohé záhady. Jednou z nejzajímavějších je fakt, že množství těžkých prvků, které astronomové definují jako prvky těžší než vodík a helium, klesá z vzdáleností od centra naší galaxie. Naše sluneční soustava se nachází přibližně 26 000 světelných let od galaktického jádra. Možná to není náhoda, ale ideální pozice, která zajišťuje rovnováhu mezi dostatečným množstvím těžkých prvků a relativním bezpečím před kosmickými katastrofami. Nicméně i v tomto relativně klidném regionu galaxie nejsme zcela v bezpečí. V okruhu několika set světelných let od našeho Slunce se nacházejí hvězdy, které mohou v blízké geologické budoucnosti explodovat jako supernovy. Mezi nimi je i Betelgeuse, červený supergigant v souhvězdí Orion.
Tato hvězda je vzdálena přibližně 700 světelných let a vědci předpokládají, že její výbuch by mohl nastat během příštích 100 000 let, možná dokonce i dříve. Je dokonce možné, že k této explozi již došlo a světlo z této události v tuto chvíli putuje k nám. Na takovou vzdálenost by výbuch Betelgeuse nepředstavoval vážné ohrožení pro život na Zemi. Viděli bychom pouze mimořádně jasnou hvězdu, která by mohla být viditelná i ve dne po několik týdnů, než by postupně zhasla. Bylo by to jen ohromující představení. Avšak existuje jiná hvězda, která vyvolává mnohem větší obavy – Aika Pegaza. Tento dvojhvězdní systém se nachází zhruba 150 světelných let od našeho Slunce. Jedním z jeho komponentů je bílý trpaslík, který pomalu přitahuje hmotu od svého partnera. Jakmile hmotnost bílého trpaslíka dosáhne kritického prahu, známého jako Chandrasekharova hranice, která činí přibližně 1,4 hmotnosti Slunce, dojde k jeho výbuchu jako supernova typu 1A. Takovéto exploze jsou mnohem jasnější než výbuchy masivních hvězd. Na vzdálenosti 150 světelných let by následky této exploze mohly být znatelné. Přestože většina predikcí naznačuje, že Země pravděpodobně zůstane obyvatelná, některé modely naznačují, že by mohlo dojít k vážnému poškození ozonové vrstvy a zvýšení výskytu rakoviny u pozemských organismů. Naštěstí podle současných odhadů Aika Pegaza nedosáhne kritické hmotnosti ještě několik milionů let. Během této doby se lidstvo možná rozšíří do mnoha hvězdných systémů a přestane být závislé na jediné planetě. Možná do té doby už nebudeme existovat z jiných důvodů. Ale vraťme se k zásadní otázce. Proč je v okruhu 33 000 světelných let od nás tak prázdno? Kosmické katastrofy, jako jsou supernovy, gamma výbuchy, erupce magnetarů a činnost galaktických jader, tvoří dynamické prostředí, ve kterém je život neustále vystaven hrozbám vyhynutí. Neznamená to však, že život nemůže vzniknout. Příklad Země ukazuje. Jaké tajemství skrývá nekonečný vesmír? V této fascinující myšlence se skrývá otázka, která nás provází od pradávna. Evoluce od primitivních mikroorganismů k technologicky vyspělým civilizacím, schopným vysílat rádiové signály do nekonečna, je proces, který vyžaduje obrovské množství času, miliardy let neustálého vývoje. Ale vesmír, jak víme, není vždy příznivým místem pro takovou evoluci. Vzpomeňme si na to, kolikrát během 4 miliard let existence života na naší planetě jsme čelili extrémním výzvám. Naše Země se ocitla na pokraji úplného zániku. V historii této modré planety došlo k 5 významným masovým vymíráním, během nichž vymřelo od 70 do 95% všech druhů. Kromě toho jsme zažili bezpočet menších krizí, jako jsou dopady asteroidů, erupce supervulkánů a náhlé klimatické změny, a možná i gamma záblesky z dalekého vesmíru. Každýkrát se život dokázal znovu postavit na nohy, přičemž vždy existovaly druhy, které měly schopnost přežít katastrofu a zahájit nový cyklus diverzifikace. To však bylo skutečně zázračné, neuvěřitelné štěstí, statistická anomálie v rámci indiferentního vesmíru. Kolik planet se nemohlo dočkat takového štěstí, jako je to naše? Kolik světů prošlo vývojem od první živé buňky až po téměř inteligentní formy života, jen aby byly zničeny kosmickým kataklizmem ve chvíli, kdyby mohly začít klást otázky o svém okolí? Na tuto otázku nikdy nenalezneme odpověď. Mrtvé světy nezanechávají stopy, které bychom byli schopni rozpoznat na vzdálenosti mnoha světelných let. Existují v tichu, pomalu obíhají své hvězdy a nesou v sobě vzpomínku na život, který mohl existovat. Nebo možná žádnou vzpomínku nemají. Možná jsou to jen mrtvé kameny v prázdnotě, nad nimiž nikdo nepláče, protože na nich nikdy nic nevzniklo. Dalším zajímavým aspektem vesmírných jevů je kolize galaxií. Naše galaxie, Mléčná dráha, není jediným objektem putujícím kosmickým prostorem. Je součástí místní skupiny galaxií, do které patří také Andromeda, Trojúhelník a mnoho trpasličích galaxií. Mléčná dráha se k Andromedě přibližuje rychlostí přibližně 110 km za hodinu. Za asi 4,5 miliardy let dojde k jejich srážce, což bude událost ohromného rozsahu, trvající stovky milionů let. Kvůli obrovským vzdálenostem mezi hvězdami pravděpodobně nedojde k přímým kolizím, nicméně gravitační narušení budou kolosální. Orbity hvězd se změní.
Některé budou vyhozeny do mezigalaktického prostoru, zatímco jiné budou přitahovány k centrálnímu bodu nové galaxie. Supermasivní černé díry se přiblíží a nakonec se spojí, ale předtím je čeká období intenzivní aktivity. Akreční disky se rozrostou, proudy hmoty ožijí a záření vzroste 1000krát. Pokud v okamžiku srážky existují vyspělé civilizace v obou galaxiích, ocitnou se v epicentru katastrofy trvající stovky milionů let. Život v kosmu je neobyčejně křehký a unikátní, a přesto se zdá, že naše existence je jen malým zázrakem uprostřed obrovského chaosu. Některé hvězdné systémy budou vyvrženy do studené mezihvězdné prázdnoty, zatímco jiné budou vystaveny silnému záření či se ocitnou na nestabilních orbitách blízko nebezpečných oblastí. Toto není konec života, ale mohutný filtr, kterým ne každý projde. A co je ještě znepokojivější, to vše se odehrává v naší vlastní galaxii, Mléčné dráze a sousední Andromedě, zatímco podobné jevy probíhají v celém vesmíru. Galaxie se srážejí, rozpadávají a pohlcují jedna druhou. Vesmír není klidným oceánem s ojedinělými ostrovy, ale spíše bouřlivou vichřicí, kde stabilní místa existují jen uprostřed chaosu. Zamysleli jste se někdy nad tím, jak malý a pomíjivý je život na pozadí obrovského vesmíru? V této nekonečné prázdnotě, plné nečekaných jevů, bojují mikroskopické formy života na malých, skalnatých planetách o přežití, snažíce se vydržet dost dlouho na to, aby se staly něčím více. Bohužel, mnohé z nich tuto bitvu nevyhrají a pravděpodobně většina z nich nedokáže překonat všechny překážky, které jim vesmír klade do cesty. My, lidé, jsme možná jedni z mála, kteří měli to štěstí narodit se v klidné části galaxie, v době, kdy naše planeta dokázala chránit život před nesčetnými hrozbami. Ale co když je naše chvíle klidu pouze iluzí? Představte si, že v odlehlých koutech vesmíru se k nám blíží katastrofa. Můžete si představit, jak někde v hlubinách kosmu putuje gamma záření, které k nám dorazí za 100 let, za 1000 let nebo dokonce již zítra. Nebudeme si vědomi jeho přítomnosti, dokud nenastane. Světlo, jakožto nejrychlejší forma přenosu informací, nemůže předběhnout katastrofu. Tato kosmická tma skrývá odpovědi na všechny naše otázky. Možná je to jen ozvěna prázdnoty, zbavené života, nebo zvuk obrovského hřbitova, na kterém nejsme schopni rozpoznat jednotlivé hroby. 33 000 světelných let v každém směru, skoro 70 000 světelných let prázdnoty, ve které není nikdo, kdo by mohl odpovědět na naše volání. Je možné, že tam kdysi existovaly jiné bytosti, které také vzhlížely k nebi a kladly si ty samé otázky.